Právě probíhá veřejné projednání změny územního plánu na velké rozové území Bubny. Město jí připravuje několik let a veřejnost má v tuto chvíli pouhých pár týdnů na to, aby se mohla vyjádřit. Arnika tu změnu připomínkuje. Podpořte nás, podepište naše zmocnění. Podle územní studie tady má vzniknout poměrně příjemné blokové město s parkem. Problém je ale v tom, že ta územní studie je nezávazná. Závazná je naopak změna územního plánu. Když se podíváte na plochy parku, které jsou ve stávajícím územním plánu a v té navržené změně, tak jsou skoro poloviční. V té změně je velkokapacitní plocha pro obchodní centrum, které podle územní studie může mít velikost Paládia. Podle té změny územního plánu, které na rozdíl od studie závazná, může mít dokonce velikost obchodního centra Smíchov. Když se podíváte na plochy pro školy nebo pro sport a další vybavenost, tak ty se taky v tom návrhu změny velmi zmenšují. A naopak kapacity toho území, což se pozná podle těch koeficientů navržených, tak se zvyšují skoro na dvojnásobek. Vedení města tvrdí, že zástavbu nemůže více ovlivnit, protože jsou pozemky v soukromých rukou. To ale není pravda, protože závisí na změně územního plánu a tu schvalují pražští zastupitelé. Takže oni mají toto rozhodnutí v rukou.